Tak aspoň to má pořádný tohle troll. Tohle bude dobrý, tohle bude dobrý. A musím říct, že ten troll může být i s tou devítkou potom. Jako může. Myslím, no, že bude ještě horší. Jako tam budeme asi možná trošičku brečet. Protože tady věřím, že toho problému je víc než v té devíce. Ale zase... Těžko říct, no. Těžko říct. A mohli bychom dát teďka nějaký seance houfnic. Co všechno má jako houfnici, co bychom mohli společně dát. No jasně, třeba je kilo. Jo, jasně. To bychom mohli. Nebo tady pět, jo. No, nebo hvězda. Tak, no, ty vole, že máme taky na výběr, to je super. Ale vlastně hvězdy byly, myslím. Tak. Type Ekilo taky bylo. Jo. Ekilo si pamatuju moc dobře, protože Ekilo bylo hodně zábavný. Tam jsem nečekal jak moc, ale tam jsme to drtili, to si pamatuju. To bylo fakt super, čuper. Takže jo, lidičky, ahoj, krásný večer. Já doufám, že všechno blíží tak, jak má. Nevidíš mě? Já tě vidím, no. Dobře, slyšíš mě. A stěrače stírají. Bohužel. No. A takže, myslím si, že vidíte správně. Jako bez prdele, že vidíte správně. Protože dneska mi Newman z ničeho napsal, že bychom mohli dát chatu Chairmanu, soufnicí. A já, jako vážně, úplně mě překvapil ten kluk, protože znáte ho, on prostě není do low tieru. No a my tady prostě pojedeme pětičku. No a jak jsem psal na Instagram a i na YouTube, tak... máme jedno volné místečko. Že pokud je mezi vámi někdo, kdo by si s námi chtěl zahrát Chairmana s houfnicí, tak asi může klidně se přihlásit a mohli bychom tady společně udělat nějakou fakt jako troll záležitost. Já doufám, že se mezi vámi někdo najde. Čau Martias. Počkej, Martias, máš houfnici? Máš Chairmana? Nemáš? Koukej kupovat a pojď. Čágo Bello. Za Martiné, Valdo. No a zároveň jsem si říkal, že vlastně dlouho nebyla ani žádná soutěž. Jakože žádná. No a já jsem si říkal, že bychom to mohli spojit a udělat nějakou soutěž. Nějaký goldíčky nebo něco. Jirko, děkuju moc za 3 měsíce. Jako třeba tipnout, jaká největší damage padne? No to ne, na to nejsem připraven. Nebo počkej, to bych mohl dát na YouTube a pak to zablokovat. Že to není špatný nápad. Bych to mohl dát na YouTube a pak to zablokovat. Jo, OK. To je na YouTube, na Instagram. A pak zablokovat akorát komentáře. To je pravda, to bychom mohli. Dobře, tak vydrž. Než to tady pěkně dáme takhle do pucu. Psal něco Martin? OK, aha, dobře. Martin, tak prosím na TS-ko. Jmen nemůžeš ještě tak sem hodit, když ho uvidíš. Jasný, můžu všechno za poplatek, nevadí. Tak. Počkej, dáme tady srandičku. A já potom vlastně stopnu. Zahrajem si 2500 goldů, to si myslím, že je pěkný. Mám tady už nějaký moderátory. O 2500 goldíčků, takže. A kolik bude DMG za CCA? Ahoj. Nazdar. Za 2 hodiny. Ne, počkej, to ne. Ne, nenáme damage. Dáme kilů. Kolik? Jako nejvíc? No, ne všichni, kdo dá jako dohromady. Vem tak, že to budeme počítat. Budu dělat čárky. Budeš to počítat. A to, počkej. Kolik bude kilů? Jo, uděláme tady lidem soutěž o 2500 goldíčků, jo? Kolik bude kilů za 2 hodiny? Pro lidi z
Twitche. To jsou live. Tak. OK, tak jsem zvědavý. Bude to je, tak, chcete to sdílet na Facebooku? Nechci. To bych neuhlídal. Takže dáme na Instagram. Tak právě jsem vydal na Instagram, zatím nemusíte tam nic dávat. Budu počítat vždycky jenom jednu odpověď, takže to máte na to ještě jako čas. Vy, co jste tady právě live, tak máte vlastně největší výhodu oproti ostatním. Máme o 2500 goldů a bude to teda na killy. Jo? Super, tak jsem zvědavý. Dobrá, jdu pozvat Martina. Jak to máš, Shadowman, že jo? 80. Tak, máš to tam, kámo? Mám si přehodit na server. Tak, čau Majku. A můžu se přijet do chaty? Nemáme plno, Tomáši. Přišel si pozdě. Tak už je psal pan policista. Majku, zdravím, dnes jsem zkoušel linky na... Já máš pravdu, přitom to dělá, že... Jo, hele, vidíš to? Čec to Newmane? Co? Píše tady pan policista Jenda. Dnes jsem zkoušel blinkry na Kodiakovi a máš pravdu, přijel jsem do garáže a nechal běžet motor. Po 10 minutách se mi spustily varovky. Takže... To je divný. Pecka, já ti to říkal, že já jsem tam stál taky dlouho a najednou varovky a já říkám, ty vole. Takže frajer, hustej frajer prostě. Tak je to, že jo, jste prostě smart, že jo, nebo jak se to... Ne, klient, no. jak je to? Simply clever. Jo, simply clever. Jo, myslíš jako škrabku v nádrži, která když zamrzne, tak se k ní stejně nedostaneš. Nebo to nejde, ale to je, jako je to blbost samozřejmě, že jo, je to blbost. No ale je pravda, že teda dneska jsem jako tak jako jsme se jako bavili jako, jestli bych vlastně s tím Kodiakem dokázal jako žít, no. To se mi líbí, hejtr škodovek. Jo. Jednou propadá. No já jsem říkal přesně Milanovi, že jako možná, kdybych dával jako někomu šanci, tak bych zkusil buď to Super Bčko, anebo ten Kodiouš. Superba. Ale mi se zase líbí, jak do toho nastupuješ, do toho Kodiaka, víš? Teď nechci říct jako, že prostě nastoupíš. Ne, že si musíš kleknout, vole, nebo dřepnout pomalu a dolů. Ne, prostě nastoupíš a víš to... Starší lidé mi rozumí. Dobře, ale... Počkej, Martin, nerozumíš mi? No. Prostě líp se tam nastupuje. No to jo, ale zase... Já mám rád nikší auta. Jo. Když vystupuješ ze Superba, tak na tebe lidi koukají úplně jinak, než když vystupuješ Kodiaka. No počkej. To je jedno, že ten debil v té Škodovce. Prostě když vystupíš ze Soparda, tak jsi někdo, že jo? Když vystoupíš, já nevím, z Kodiaka, tak prostě, no, tak má Kodiaka, no. A když je to stejný, nechápu. Není, tak kdyby to bylo stejný, tak proč vládní vole vozidla jsou Superby, že jo? Proč nejsou Kodiaky? No, protože Superb má být jako ta nejvyšší zede, že? No jasně, to, co chceš, vole. Je to, co chceš, aha. Prostě tu slávu a noblesu a tak se to rozbije, vole, a čau. Zkusíš to varknout, hele, to asi nevím, jde to primárně pro zábavu. Dobrý. Hele, konec sladkých keců a tlachání. Jdeme na to. Na Instagramu tedy běží soutěž a k tomuhle tomu streamu. Takže pokud mě sledeš na Instagramu, tak je tam status a můžeš jít tipovat, ale máš ještě spoustu času, protože právě teď jdu zapnout teda dvouhodinovku odpočty samozřejmě, aby nám to tady... Protože já nedokážu pochopit, jestli jsme začali 19.5, 10, 20, 55, 20.01. Tak dáme tady i dvouhodinovku do posádky a dáme nějaký volňásky, protože ty se samozřejmě také vždycky hodí. Takže jo, kluci, já jsem ready. Počkej, ještě náboje si musím dát. Pohodě. Jsem starší než vy a dal bych Kodiaka. Slyšíš? Jo. Ale proč, a ten vnitřek je více, a ten vnitřek je stejný? Jo, i ten volant? Ten volant se mi líbí totiž, já nevím proč, ale ten volant se mi na tom líbí. Volanty jsou stejný hlavně. Jo, tak jo. Ve všem. No tak to si vezmu Fabi. No jo. Počkej, i ve Fabi je tenhle ten volant? No, ve vyšší výbavě jo, no.
Počkej, abys měl lepší volant, musíš ještě... To mi na Škodovce právě sere nejvíc. To mi právě a tak když si koupíš... Kolik stál ten váš Sportline? Ty vole, 1 000 000. 1, 2. No, a ty si myslíš, že v základní výbavě budeš mít takovýhle volant, jako máš tady, jo? Tak je to volant. Furt je to volant. Ne. Jdem pouštět. Takhle to nefunguje. Budeš tam kolo, ale budeš mít jiný kolo. Dobře. Já bych to nemal v základce multifunkční. Jako měl jsem, počkej, měl jsem Superba druhé generace a Kodík je přesně lepší na nastupování. Po 40 to člověk ocení. Hej! A tím já ne, že bych tady se hlásil, že prostě jako 40. Mě teprve bude teďka v dubnu 35, takže já jsem ještě jako daleko. Ale přesně jde o to pohodlíčko i pro moji ženu. Teda moje žena na nastupování potřebuje štafle, ale jako jinak v pohodě. Ale jak se ozvala. Byli co kec. Miláčku, miluji tě. A za příplatek si tam můžeš dát i ten práh. Miláčku, mám pro tebe vape. Kam jdeme? Doprava jdu. Za 60 tisíc ti bude dobře nastupovat. Jo, to je skvělý, to je skvělý. Za 60 tisíc můžu vozit vlastní ženu. Za 30 tisíc ho vyrobí. Jo, to je dobrý. No tak nic, tak budeš zjíbe ženy. Za patíka si koupíš toho co? A co mám říkat já potřebuji žebřík. Jo, to je pravda, mimino, ty vole. To je mám, ne, naopak, to bych Kodiak malej, jo. A mi se dál líbí, že Kodiak je taková dodávka prostě. Tam narveš všechno. Tam narveš všechno prostě, skoupíš sedačky. Ale já bych teda nechtěl toho sedmi místního, jo. Protože je to jako přijde jako zbytečný, ale... A vy máte toho sedmi. Ale zkusíme ho? Super. Kamo, Artena mi dala za 200 tady. Já ho netrefil. Ty už jsi dostal na papáno? No to Artena. Půlka HP prdeli. No tady těch HP moc není, no to je pravda. Oh, ale on je... Dravej. Zar stýle. Ne, jako musím fakt říct, že já jsem fakt jako, nechci říct úplně odpůrce Škodovek, ale sere mě ten jejich přístup Škodovek prostě, to mě jako sere. Protože jsou tady jiný auta, který dokážou za rozumný peníze dát rozumnou výbavu a Škodovka, tak... co chceš, cokoliv chceš navíc vole, tak si připlať vole. To mě jako, to se mi nelíbí. Tak, tak mi vysvětli, proč se tak prodávají. Proč třeba no ale v základní verzích to vidíš, jak to tam lítá v základních verzích, že jo? No ne nutně. No většinou spíš jo. Takový střední bych řekl. Střední je takový průměr, co si lidi kupujou, nebo firmy. Musíme něco? Kamu critical hit, prej. Protože třeba nevím, mám toho Hyundai, nebo já nevím, Kiu, nebo cokoliv jiného. No protože ještě nepoznali, co je dobrý. To zaslepený, že jo? Celá Česká republika je plná blbců. To ne! Hele, mně se oktávky nikdy moc jako nelíbily. Tak ta čtyřka jako... No a ta čtyřka se mi jako taky ne to. A... To je taková sporná. Takže to je takový jako to. Já právě vnímám oktávky přesně jako spíš jako nákladňáky. Třeba první Super Bčko se mi taky nelíbilo, ale vůbec. Jako fakt Kentu. Tak to bylo jako oktávka pomalu, jo? Jo, prostě to se mi fakt jako zunusilo. Dámo, já to zkusím. Dostanu hrozný nákuř. To dělo není ani moc přísný na dálku, co? Takže? Že to dělo není ani moc přesný na dálku. Ani na blízkost, jo. Hej, komet! Jsem ho cink. Zatím mám prosím tě 293. Proč mě cinká střevo, kámo? Za Dimitry. Mám z toho smíšené pocity. A on
něco bude, vole. Nesvítí. Tyhle, vzal jsem sebou bolt. Ale je tam, no. Ale zrovna třeba včera jsem viděl video, kde testovali Superba. No. V těch, jak tomu říkají, ten losý test, nebo co to je? To znáš, ne? Ne. No, jak musíš udělat tu rychlou kličku, že jo? Ten ruský manévr. Kámo, takový home run! A tam jako ten super byl hodně tragický. Ne, tohle bylo dobrý. Promiň, promiň, já jsem tě, co jsi říkal? Nic. Ne, losý test byl hodně tragický. Tak já nevím, co znamená jako hodně tragický, že jo? Jakože to neudělal. To bylo tak tragický? No. Marceli, Mike mě nedostával na pátý tier, já jsem dostával na pátý tier Mike'a. Jo, to je pravda, to je pravda. Vůbec není z mojí hlavy tohle. Tahle ta trollčeta je čistě a čistě Newmanova práce. Jako fakt čistě. A ne, počkejte, až my jsme zároveň vymysleli. Letí! Ne! Ty vole, ten kaďáček se mohl chytnout. Chci ty nebo Hečka. Zásadně Hčka, vole. Zásadně hity. Robí to loping. Ale, no teď mi něco vypadá. Jo! Hele, lidičky, my jsme... Tak tohle to mohlo být mega prdel. My jsme s Newmanem vymysleli na příští neděli další super troll chatu. Nebo vám ji nebudeme říkat. Ale je to pecka, kámo. Budete čumět. Budete fakt jako vyjedat. A vymyslím je další nějakou soutěž, jo, na příští týden. Kámo, to není možný, ty vole. Na dálku trefuju nesmysly. Dobrý, nestihně zavít. Jsem tady já, že to se. Ty si žijí, ty. Mhm. Ne, jenom Hčka, vole. Proč? Ať je prdel. Kde? Dá mi ten tiger. Oh. Tinglu mě. A já taky. No to docela líco, 40. Jo. Chce mi někdo pomoct? Tak ne. Martíne, kde seš, ty vole? Martíás! Ale na první hru 1000. Ale my máme všichni po dvou killech, jo? Teda po dvou killech, no po dvou killech. No mě chvilku napadl kila jako kila, ne? Ne jako kila, jako kila. Tak, ahoj Kalibero, zdravíčko. Lukáši, zdravím tě. Úplně zírám, ráno jsem nastřídal 5000 modelkou a kolik je minimum na replay. Hele, Marceli, pošli a uvidíme, pošli a uvidíme. Zdravím, fusy. Já se těším, až na to hodí na top, ty vole, fakt se na to těším, úplně nejvíc. Tak, jo a jinak večer, už mám to tady všechno rosto. Už všem budu posílat ty věci na ty mikiny, jo? Takže už pomalu se dostáváme do finále. Jo. Takže chceš říct, že už se nachýlil konec února. Jo, už se pomaličku přesně, už to tam jako mám všechno připravené. Ahoj Julino, Aidne, nazdar, krásný večer, chlape. Kolik se přihlásilo lidí o mikinu? To není top secret. To nevím, a top secret to není, ale... Ani hrubý přehled? No, do 15. Což je docela dost, jako nečekal jsem to. A tak zase, něco jiného přihlásit, něco jiného zaplatit, takže... No jasně. Takže to uvidíme. Hečka, pánové, hečka. Nicméně, jo, města, jo, okej. Okay. Jo, to rozbijem. To cítím, prosím. Jsem si říkal, mám tam dát optiku nebo tam tu pičovinu, ale pak mi došlo, že stejně nic neuvidím ani s optikou, tak... Takže hele, počkej, už někdo koukám, že už někdo... Pridáme 32 kilů. Zatím jich máme 6. Jako za celou seanci, jo. Jo, za 2 hodiny. Někdo tady píše 58 kilů. 32 kilů dáme víc věty, jo. Jsem zvědavý. Jinak na Instagramu k dnešnímu streamu běží soutěž o 2500 goldů, takže...
kdo mu chce zkusit svoje štěstí o 2500 goldů, tak na Instagramu je status. A jde o to tipnout, kolik za dvě hodiny budeme, ty vole, to je hodně akční. Kolik za dvě hodiny budeme mít killů. Ale máte ještě čas? Jo, duplikovaný ty neberu, jo, duplikovaný zprávy neberu, jo, nebo byste to věděli. Takže kdo už tam teďka lasoval, už má problém. Tak to trefil teď, tak... Jo, ano, kdo to trefil teď, tak už je v pohodě. Ty se 70 dostal. Tyhle, to je křivý. Ne, v pohodě. Tom, že ti bude trefat ten lux. Máme je tam. Tyhle, to je těžce křivý, ale kamaráde. Je to jako hodně dobrý, jo. To je zahnutý jak... Oj, pěk. Je na pásu. Který? Kávečko. Je kávečko. Ne, ten lux mi se naprdel. Blbeček, blbá. Aha, kdo tady všechno? Kdo vystřelil? Critical hit. Ne, on je tady Matilda. Teda ona je tady Matilda. Ne, on je tady Matilda. Dobrý. Jako, ty vole s tím kávečkem se mi hrozně líbíš prostě. Ty vole to ne, já potřebuji vybejtit tu kávě jedničku, ránu na kávě jedničku. On to fakt byl, ježiši. Fakt jo, to je dobrý. Ta jedička hodně pomohla. Tak to mi to je jedy. Vím. Ta tomu týmu hodně pomohla. Tak drží pozici, že jo, prostě. A má na 127 úsek, tak... To tě zobe? Nějakej... komár. No jo, jenom, že tady jako si řekneš komár, ty vole, ono mozápek není na dozávání. No jasně. A on má choleru. Tak to je super. Ne, dobré, ty máš AIDS. Uvidíme, kdo koho nakazí. Pojde, stejně zvítězí korona, jo? No jasný, tak to přebyl všechno. Jo. Než to je dobré, ano. Takže co? Jedem. Tak vidím. Dobře. Myslím, že jsem jí trefil. Já taky. Kamo, to vypadá, že... Kamo, chytej. Já mám jenom spot, jo. Ne, on je tady, lego. Dobrý, to letělo do hajzu. To fakt nechceš jako zkoušet, no. Kamo, tady je, tamhle jsou. Tamhle je problém, no. No tak ten hodně plachtil. Ale ta munice byla vtipná. Nebo se zastaví? Aha. Jdu na to lago. To je papír, ne lago. Kebu. Promiň. Čekám. Jo, tohle jo. Pojebe, to je zemička. Třeba. No takovýhle matchmaking by mohly být celou dobu. Ne, fakt, jo, to by se mi líbilo. Okay. To čekej. Chceš mi jako říct, že mám tam BT 7 projela někam, jo? Není možné. Není. Tam bude camping, jo? Kamu, to je pecka. Mě baví střílet. Tak někam projela. Tyhle, trefil jsem ho. OK, 4 kily, to máme 10 kilů.
A 13 damage? To není jako marný. Milan má dovolenou. Cože? Tak vole. Má to marknu, že? No na pětky se expertka. Ahoj Vili, Livečku, zdravíčko, koho jsem ještě nepozdravil dneska, Fíkusi, čau Majku, tak jsem se ptal a doktorka namyšlená kráva, co si to vlastně dovoluju, takže to s těma testama neklapne. Každopádně dneska jsem ti poslal e-mail s tou objednávkou na mikinu, tak snad to přišlo. Mrknu, já jsem ještě nekoukal, ale mrknu. Každopádně je to kráva. Děkuju, Blacku, děkuju, že se takhle o to staráš. Black, jak tady píše, přesně na Instagramu právě běží soutěž o 2500 goldíčků. Jenom v rámci tady toho streamu. A Martine, nemohl bys si zahrát, protože četa je plná. Dneska není jako četa s diváky. Dneska četa s Martinem. Jo. 14.42 kombi potřebuješ na 3 marky. Dobře, to bych mohl. Do zítra o to. A na dvě? Mafusi, ahoj. Ve 14.41. Já jsem tě zdravil, ne, Mafusi, jak se posílal těch sobitů. Já už tam hvězdičku jednu mám. Ne, tak máš tásku? Jsme jak víš, až chci. Jo. A komu to jako cpe? Ty tam taky nemáš hvězdu, že ne? Ne, ještě ne. Jsme bídní, ty ne, pojde. Asi mám třetí hru, že jo? Ale máš hvězdu tam máte, na boku věže. Jo, to je dobrá. Ty jdeš tam? Já jdu na snipe. Dobře. Tímhle dělám, to je dobrý prostě. Mě to baví, jak prostě vidíš, jak to letí a nemáš šanci trefit. Ne, mi se to právě líbí, takhle třeba koukneš nahoru a letí. No to jo. Počkej. Sem nikdo nejede. Nejdeš tam ty? No. Tak já si nechci. Já dobře nechci. Ale když budeš easy, tak to půjde. No jasně. Je naučený jezdit na tuto stranu. Jo. Prostě tahle duna. Jasně, to je prostě tvoje duna. Jiná neexistuje. Chápu. My se občas přesypou, ale prostě se vedu. Ale v originál pustím jedu. Jojo. To už ty, já svítím. 62, jo. Kámo, oni mají 3 arkany. Tam je taky, ale jako... On to fakt po mně zkusil ten hád. Kde jsou ty dvě heaveny, na které tu čekám? To nevím. Kámo, my budou tady všichni vlevo, no jasně, vole. Uvidíš, že tady prostě se objeví rudý moře. Jo, ale už to tam prostě... Tak dobrý, tak já budu trošku... Tak pěknout? To bylo hustý. Keď tam je tak stojí. Wow. Já jsem ho ani moc nedotal. Aha, my jsou tady. Aha. No jedna, kaška je tu. Máš tam něco? Tak. Do prdele. Jak jsi na nich čakal, co chceš? Aby tu nebyli. Zapomněl jsi? Ne, Mafusi, díky jak jsi poslal toto, tak, ne, tak jsem ti poděkoval, určitě. Ty máš hity stále? Určitě a pozdravil. Stále mám hity. Určitě, Mafusi. Dobrý, já mrtvoli, jistil jsem to. Tigre. A to je česká. Mi tam do toho. Lieza to týka česká. Kamo, ale ta houknice mi se hrozně líbí, když to aimíš a ono jak to letí, jak to plachtí, přesně máš pravdu, to je nezapomenutelný pocit. Aha, nezapomenutelný. Hele, vracím to, jo? Jo, tak super, levko se sem zaměřilo, takže já prchám. Bacha na toho tygra. Hele, jako šikanuje, jdeme. Ne. No tak tohle bylo hodně prýmový. Ty vole, to bylo dobrý, ale pořád svítím očividně.
Tohle neprobiju, to je problém. To uhečkujete. Kámo, Hellcat. Co se to znamená? Kutně ze zadu. No, z boku. Mám problém. Sráčí. Arteta. To je sráč, ty vole. Má dobrý tělo prostě s tím Hellcatem. Jediný já než ho dotáhnu. A nebo bych ho měl smahnout z 90, tak to není tolik. Pojď s tou M-kou, pojď, musíš. Děkuji za follow. Ne, nesmím svítit. Kam, kde je ten Hellcat? Aha. Ne, vůbec kámo, vůbec na mě nečum. Dobře, Onda umírá, Onda to nedává, Onda chcípnu. Byl smazanej, pojde. Kde je ta 34S-ka? Kdo tam se mnou žije? Ty vole, Martine. Dáme se s tím do S-kou. Osm. No. Počkáme si, tohle ještě vypadá napínavě. Kolik má ta M-ka? Vašku, ahoj. Tankisto, já tě zdravím. Těpic. Bojím. Kamu to si jak prdel jsem střelil, myslím, že jsi tady? No, kam jsem asi v ťahu. Zásobníče. Dobrý, netrefil. Ale dobrý. Jsem nechtěl dostat tyhle rány, ty vole. On je tady štuk prostě najednou. Ty vole, oni tady najdou štuk. Ty prky mý vorany. Ty vole, to jsou ještě moje spoty, ty vole. Oh, to jsem nečekal. To je škoda. Dobrý večer, Erune. Ahoj. A čau, Radka si. Za tím šutrem je tady schovaný ten štuk, jo. To bys měl spotnout, ne? Jestli tam máš nějakou posádku. OK. No. Tý škodovky bych se bál. To je na ráno, jsem poškodil. Mafo si děkuju. A respíky. Zítra by se měli odesílat. Takže to... tě pero. Zdravím Cízar, děkuju moc. Děkuju a vítejte. Jo, ty vole. Ne. To je zmetek, tyhle 26 hápek. Ale myslím, že dobrý. Tyhle ty hovni jsou jako to. Máme 15 kilů? Že jo, třetí to 5, měli jsme předtím 10, 15 kilů. To bych si to měl asi někam psát, nebo budu za chvilku úplně tupej, že jo. Ave. Pojď, dělej, dohrajte to. To štuka jsem tam proti mě tady nečekal. A se daří, mám toho dost a mám hlad, takže papa, čus. Ty jsi nějakou brokolící. Já to znáš.
Já si to možná radši napíšu. Ale než si mám kapriso. Bude ten vlovorený blbec. Jí, bude. Že by to chtěl lízátko, to ne. To je mu. Ty kráso. Kamu, chybí. Přesně, to bylo naprosto jasný. Já ta škodovka je OP, co? Ne, to... Bylo jasný prostě, že... ...333, děkuju moc, ahoj, děkuju. Markování zoufní si, ne, to úplně ne, to je spíš... Tyhle, pojď trefu, trefu s tou 60... No, zkus mu jí. On se hejbe? On ani nevystří, on se hejbe? No tak ty jsi povedený, Majo. Ty kráso. Budeš ten správný kluk. Poda. Jo, počkej, on je to tenhle ten... Ale co tady dělá, prosím tě mi řekni, ty vole, proč stál celou dobu tady zalezlej, když věděl... Ne, on byl tam se mnou hore. Párkrát si do mě vystřelil. No, až teď mi to vlastně došlo, že... Boje. Čau, Stigu. Jak jsem to sledoval po očku, tak jsem si myslel prostě, že to je naše artinka. Nevím proč, ale myslel jsem si to. O, vtipný no. Tak pojď kámo. To je hnusný. To je to čínský terečko, že jo? To je fakt hnusný. Kamu, jsou 4 minuty, oni ho tady budou určitě nahánět. Třeba to vyhraje, no hele jo, třeba jo. Nikdy nevíš. Majku, teď jsem hrál proti vám Bishopem. Jakože ty jsi měl toho Bishopa? Aha. Na dvojce. Mně se líbí. Nekrtek? Honzo, co se na tom líbí? Lidi, co se vám na tom líbí? Líbí se to ještě někomu tady z chatu? Tyketo. No, a když to má to povedělo, je to celkom schopné. A tak to já věřím, že jo, mně se třeba líbí taky, že jo, to CS nebo CA, jak se to jmenuje, ta francouzská, to francouzský TDčko. Vidíš, jak se to jmenuje? SCčko. Je to nějaký to SC něco, že jo? To potom podívám. Hvaňa s dělom. No to dělo tam, to je pecka, bude to hnusný jako prdel, taky to oválný, vidíš, jak se to jmenuje. To... Lidi, pomozte mi. No pak se podíváme. Tam má maskovačku, kámo. Protože... SC35, já tuším. A, jasný, SC35, jo, má, jo. Ne, to francouzský TDčko. To je hnusný, ale to dělo je parádní, to jsem... To... Já, CA35 asi. Jo. To mi má skvělý dělo. A to mě fakt jako bavilo. Kámo, stůj tady no, když nám kepujou prostě. To je prostě skvělý za mě. Prostě v pohodě no, Majo je dobrý. Nemyslím AMX40. Terečko. Nemohl bys jednu hru s námi. Bohužel, Radka si no, už. Přišel pozdě no. Jsem říkal, že máme jedno volné místo a Martin dofrčel jako první. Top hráč. V to doufám. Autoškola. Počkej, jdu. No už ty chodíš do autoškoly. To asi těžko, ne? Že jo, to byl boss. Tak jako tady dokáže stát tu celou dobu, jo? Mě zajímá, co si ten člověk jako říká u toho počítače, když tam sedí. A čumí takhle.
Jakože třeba přesnou kipovat a nedomu podělo? To by mě zajímalo, jestli tam třeba že bramburky, že jo? Nebo ty vole, já nevím, dopisuje se někým na Messengeru, ty vole, balí nějaký buchty. Nebo píše nějakým třináctkám, ty vole, nevím, ty vole. Ale prosím tě, nemůže písat třináctkám, to je na něho staré. Jo, to je pravda. Cože? Se vystřelila ta Artina, to si až prdel. Jo, to je ten Bishop. To je ten Michal tady z toho chatu. Jo. Ach, to je docela trapný, kámo. Blacklist. Ty vole. Jako jo, mám, to je jako trapný, Michale. Kardisi, ahoj. No, jestli, že autoškoly normálně fungují, to jo, to vím. Vole, Martin to tam sázel, klub ušatá. Velkou rážu. Aj Bruno. Já mám říct, že už skoro 3 roky. To já taky. Já 2. Ty vole, jste na tom líp jak já, ty vole. Já nevím, jak dlouho mám řidič, ale nezajímá. V podobě můžeš i bez něj. Tak já to vím moc přesně. Ty vole, počkej, fakt že jo. 17 let. To je nechutný. A Marti, já se ptá, radši nebudem. Ani nemusí, já ho mám 6 rokov. Jenom? Ano, já jsem ho nepotřeboval, tak jsem si ho nerobil. Aha. Tak to jsi mě překvapil, protože jsem řekl, že jsem čekal, že řekneš 60 let, že nebo něco takového. 30, 40. Já ho... Dobré, ale prvé auto jsem aj tak nabural v 16. Já ho udělal teprve zítra, jasně, já ho teprve udělal zítra. Zítra stanu a opařím se čajem, jo. Tak kukla je zavěla. No jasně, kukla nesmí chybět, jo. A jo. Kam jedete zase, ty vole, vy vždycky jedete úplně někam do Žití. Tak jedem. Ne, ale my se nerozbíjí Majku, dobrý. Majku, však nespoň musíš povedat, kam se jde a... To nemůžu. To mi líbí. A hej, Laro, ahoj. Tady někde jsem teď chat, je tady Lara a Lara, ahoj. Bude něco, nic. Tak jdem. To VKčku bysme mohli zkusit, ale... Ne. Tam napadají stromy, to úplně vidím. To nespotnu. No, taky ne. Na to nemám dohled. Jo, hele. Strašně daleko. Já svítím? Nepřijím. Další týpek? Kam, ale to by jenom tomu defakt vyjedem. Nie, on se zastavil. Ne. Jo, a ty nám dal za 400. Oh, já to viděl. To byla hodně přísná, kamaráde, to ti říkám rovnou. To bylo to lehko? Nebo jo. By... O, do prdele. Myslím, že zkusím toho Rudyho. Ty taky. To ti narvalo? Podnul jsem Bishopa. Abych si řekl, že vyvídá Mike. Mám jich 15. Zatím. 16. Promiň. A Martin, dobře, aby si nevytahoval, že zase. Já to vezmu zprava, to bude lepší, já tady nechci píkovat. Jedeme.
To bylo hodně. Na ránu. Dvečku bych mohl dát taky. No, všichni na ránu, se mi líbí. Se mi líbí, když jsou takhle na ránu. Pojď, pojď, pojď. Tak. Mám se dobře. Mám se dobře, mám se fajn. No jméno nic nechybí. No, možná jenom pasa v garáži. To je všechno, no. Kolko už máme? 18. Jako nejhorší čas, snad budeme bude to kodování, to klíče. Už jsi rozlišoval to nějak, nebo ne? Co? No to kodování, nebo přihrávání toho. No já vím, jak se to dělá, ale jo, že to bývá často dost velký voser, proto mě to sere. No to občas se tomu nechce. Ty vole, jsem takový debil. Když mi tam ještě píchnou jednou s tou M10, nebo ne? Koniga ho netrafí. Nehobej. Ty vole. Ty vole. A věka má ještě dost hápek. Lucí. Nevím, jestli něco dostal. Já ho prest. Pozdrav pánbů. Pan táto. A zkusíme ze zhora, tam by ty hečka mohly mít docela dobrou účinnost. No to kdo baští, přiznejte se. Já ne. Nějakou sušenku nebo něco, ty vole, nějaký obal, bonbon, něco. A šlerku. Mám, bol to. Od cukríka, no. Jo. Jo, fíkusy. No tam je nejhorší to, že když to prostě všechno jde dobře, tak to máš za 10 minut hotový. A když to sere, tak to děláš 2-3 hodiny třeba. To je prostě, to je na tom to nejhorší. No, proto bych to dělal soukromý věci v pracovní době. No, tak samozřejmě. To s tím úplně problém není. Kamo, já ho neprobiju. Blbost, ne? Firefly. To vtipný, že tím hečkem ze zora neprobiju. Yes! Jako ti řeknou za klíč v BMW, jo. To mě fakt zajímalo, protože vím, že si frajer objednával nový klíč do nějaký, myslím, Rapida nebo něco, prostě takový úplně středně starý auto. A stálo, myslím, 4,5. Jsi klíček, no mé, základní. Jo, ale to mi říkal třeba Michal, že dělal to, že má 10 třeba. Jo, prostě... No, je to tak. Ty vole, kam se poděli, kluci? To už nemám tolik hápek, ty vole, abych tady mohl... Hele, naše kávejnička drtí ten náš kuláč, teda. Myslím, že to naší báze. My fakt jsou tady, jo, zalezlí. Miluju je, kluky. Miluju je. Už byly příjemný 4 kilo. Kritika, cože, já ho dingnul tím hečkem, kámo? Jdem.
To je... Ne, 32! 32 ne! Dobře. To nevyšlo úplně. Kolik máme? 6? Super, to je... Počkej. Jo, promiň, promiň, ta jednička pod náma není. To znamená 20. Já budu muset koupit kvůli misím Artinu. Oh. A máš nějakou vytipovanou? Nějakou vyhlídlou? Třeba GVčko? A zatím je to docela prdel, myslím, že to je v pohodě. A když mě fakt přišlo, že do toho Itala, že jsem mu ze zhora nedával. Nepříjemný. Nějaký Majo 7983 mi napísal, že ma bude reportovat, nevím kvůli čemu, ale... Jsi v prdeli. Jo, to je to TDčko na tom, jak tam čelil na tom, na tý pouštní řeče, to je on. Já vlastně ano, no. Jo. Tak zavinil jsem to, že jsem na to vykašlal. Tak to děláte, jaký budu reportovat, že? Proč zase všichni na streamu reportujte ho, ty vole. Tady Martina, že jo, samozřejmě, protože to posral. Mám vyskomanou M12. No, to je celá fajná, no, to je pěkná, také zná svinuša. Děkuji za follow, děkuji. Je pravda, že já taky, když jsem jako prostě oba dva klíče, jako jak náhradní, tak to, tak prostě ten kamarád, co mi to tak říkal, že připravím jako, že to prostě kolem desítky, no, za ty dva klíče. No ale to jsou komplet jako nový, že jo? No ale musíš se to přehrát celý. No ale jako, že jsi měl i nový klíče. Asi jo, no. Nebo jenom přehrátí. Hele, to nevím. No, kdyby to bylo jenom přehrátí, tak podáš svoje starý a on ti to přehraje, že jo? No já jsem mu říkal, říkám, hele, mám jako problém. A on, problém stojí 10 tisíc. Ne, myslím, že nový klíč, ne, protože já jsem někdy ztratil klíč, myslel jsem si, že jsem ho ztratil, nakonec jsem našel teda v jiném autě, ale právě jsem mu volal, říkám, hele, kámo, co je, a on, nový klíč, blablabla, prostě desítku, no. Protože se musí automaticky tam ten náhradní taky předělat, že? A říkám, aha. A pak se našel teda, no, takže jako desítka ušetřená. A on už to Milano takhle kupoval? Jo. On to s nima i řešil potom. A oni snad mu, jenomže Milan je takovej, myslím, že mu nabídli taky, že když se nechá udělat, že mu to proplatí nebo něco takového, ale on se na to vykašlal. Kam, pánové? Jo, no asi doprava. Nebo tady zkusím, ne, jedu střed nahoru. Neskutečně zlobivý budu. Je to bez Artin, takže budem drsný. Jako reálně mi přijde, že vlastně je to jenom softwarová záležitost vlastně, že jo. Ten klíč na výrobu podle mýho je 0-0 hovno. A to bude dobrý job. Takže jako já věřím, že to prostě jako přehnaný, že jo, ty částky. A tak ono, hele, podívej se, spoustu věcí jako je mega přehnaný, že? Tam moje mikiny, že? Takže jo, no. Kuklo, ty jsi si stále nešel vyzkoušet moji mikinu. Měli bychom se fakt už domluvit, kamaráde. Tak, aby to nešlo. Teď ty mi tam nacouváš? Kamu na ozaj? Ne. Xenos, ty vole, svítím. Xenosy. Nikdo napravo? Jo, ty kolečka pod Meka jsem viděl. Ty kolečka od Meka za 21 tisíc jsem viděl, no. Já si říkal, to už je opravdu pro fajčmekry. To je hrozná blbost. To je asi jako, máš pravdu, tak to je asi jako největší, nebo takhle, ne, ještě jsem viděl bundu za 42 tisíc. Bundu, prostě, bubičinová bunda, vole. 42 tisíc. Tak jsem si říkal, že to je taky docela síla. Čumí na tebe, jo, Martine.
máme draft, jo. No, tak já jsem ho ukecával, jo. Matilda? No, máme, je zpráva. Amen. Hledám. Ty má ta Matilda je prostě... Už tam je tedečko. Super. Co se stalo? Tlačí mě kartem. Tak si jeď Miroslava. Prý, tak si jeď Miroslava. Hele, jede, jede, jo? Ach, je tam 80 teďka z boku. OK. To je druhej debil. Jako jsou v pohodě? Miroslav, aj, to je démon. Démon. Takže je to tak jako evil, jo? Mhm. To je dobrý. Máme rád tyto kluky, že jo? Oni to mají hrozně těžký si vypracovat nahoru, že jo? Takže draw. Protože oni se tam nikdy nedostanou, to je problém. To je za TVčko, bude. Nic. Ty jsi kámo. Jedno tu je pevně. A zkusím to takhle podjet. Zkusím vyjím vjet na prdel, jo? Jo, aha, to se jde dělat doma. No ne, počkej, počkej, já tam vidím spolu. Ne. Jo, nebuď ty vole. Matilda, Felix, vol. Tohle je problém. Jak se tam problém jmenuje? To je slušný problém. A to je bezproblémový. Kde je pan Štulíno? Tomu říkám správný pocit. Ty vole! Newmane, pustíš kill? Seru na kill. Ne, pustíš kill? OK, tyjo, jak to drtíme? Tady si dělat... Kávečko jsem spotnul. To je co vtipný. Jo, ty jsi spotnul, čumí na mě. Ale já ho fakt spotnul. Nechtěj udělat na tebe bukake, že ne? Jo, chtěj. Necháš se? Jo. Sorry, netrefil jsem ho. Ale snažil jsem se. Jde po mně, takže pojde. Tady je moc. Zůčko? Držím ho na pásek. Dobrý. Je to hodně vymyslel. Drž dávám. Pojď. Tome si mě probije. Dobrý. Mám bratry. Já mám 3200 damage. Já 2000 a 900 spot. Jako dobrý, já jsem spokojený s touhle hrou. To jsme to ovládli tohle, co? To bylo dobrý. To bylo dobrý. Tohle je jako jedna z nejlepších zase jako troll, co mě jako ty vole, nenervujem se, jde to samo, mám M-ko. Mám první znak. Skvělý, kámo, skvělý. Dostal jsem milion ocení. Já taky, já nevím, jak se jich zbavit. To pro ně na eBay, vole. No to bernu. Nice, tohle bylo fakt hezký. Počkej, to znamená, že máme 3, 10. 10 a měli jsme 21? Jo. Takže 31. A máme zase teprve hodinu hraní, ani ne? To je pecička, to je pecička.
Jako dáváme to tam slušně. Ty si ty nějaký lůz zatím máme. Jaká šikana, kámo, no prostě jedem a jsme dobrý. Nemůžeme šikanovat, keď jsme v nich šontěry vždycky. A to jsme ještě nezačal se hýdit, jo? To jsem ti nerozuměl ani slovo. Že jsem nezačal střílet hýty. Chyba. Jumena, no. Já si myslím, jestli přejedu na to. Co myslíš? Ne, ale zkus to. Jako jo, no. Kam jdeme? Na střed. Čure. Jo, kámo, pojde. Pojde, kámo. Ta škodovka mi dala takovou penalizaci, jo? To nechci markovat, to není výzva. Tohle ne, no. To je jako, tohle markne každej. Proč markuj, ale do desiatých vidí. Ještě no? Mhm. Že odmarkovat, ale iba za 10 vidí. No, super. To určitě. To je jako dobrá výzva, no. Já chci tady za ten šuter. Jo, už tam jsou. Jo, tak to letí úplně do prdele. Tak vy jste byli ještě lepší. Hansio, nebyl pro Čau. Byl vypašen. No, protože ty jsi uhnul, že jo? Jasně, je to moje vina, že jsi umřel. No, ty jsi by věděl před dělo, tak já popojil a dostal jsem jí, že jo? Jasný, je to moje chyba. Jo, ty vždycky ty někam pikuješ, vole. Jo, dostal jsem. Au. To bolelo. Ale je pravda, že to PZ to. Já to PZ to, co to háčko. Tak já jsem taky jezdil tou hufnicí. Ono je to celá zábavný, ta hufnice. Tuhle tam je. Thank you. No, ty jsi žitý. Ty. Tak s tímhle, dobře. Jen tak dál, můj odhad byl 62. OK. No, čutnou je polovička. Tak já se jdu podívat. Máme zatím kolik? 31 jsme říkali, že? Jede na mě retard. Tak pojde. Počkej, jdem se podívat, kolik už hlasovalo lidí. Dojel. Kdo si zahraje? Tak počkej, kolik tady je? 35. Jo, tady je 62. 48. 74 je tady někdo. Super. 58. Zarkubo. 69. 63, OK. Lara pade. Tak jsem zvědavý, kdo vyhraje 2500 goldíků. Mafusi, děkuju moc, děkuju. Martine, ahoj. Jakube, zdravím tě, zdravím tě. Ne, jsme to nedali. Tak, nemůžeme být pořád na výši. To je pravda, to je pravda. Musíme dát taky šanci ostatním. Dobře, připíš tam jedného. Takže 32. A damečku taky pěknou neděli, ahoj, ahoj, ahoj. Jak se dneska daří? Musu pohodě. Kupoval jsem 63, ale do konce streamu nevydrží. Martine, trollčet ano. Já zase přejedu, takže by to mohlo být rychlý. Musím odjet do práce. No jo, vlastně jsi říkal, že jdeš do Belgii nebo co, že jo? Pamatuju si to správně? Jak to tam lítá, ty vole. Battlefield 1945 SK. To je dobrý nick. To je jako hodně dobrý nick. Mě to spíš fascinuje, ten klíč je proč nejde dálka.
Protože většinou se ti právě rozkoduje imobilizer a nenastartuješ to. Nevím. Já když jsem potom to a teďka jak jsem to pasáta měl, pak jsem odcházel, jak jsem intuitivně prostě zamknul a zamklo se to. Pak jsem přišel a budem se to. Ale musel jsem být úplně u auta. Takže jsi to dokázal zamknout, jo? Jo. Pak mi to došlo, že se do toho asi už nedostanu. Ale nechal jsem to být a pak jsem se vrátil. A má jsem to bodem. To nemá ke synu, že ne? Že? Bez klíčovýho demykání. Jakože znáš to skoro, jak a přijdeš ke klice, vezmeš a... Ne, nemá. Jo. Já to mám. Já také. Akorát ne na tom Bašíkovi. To je zajímavý, že to občas funguje, občas ne. To je snad horší, než kdyby to nefungovalo. Jak se říkáš na té Itálii? Hele, dělal jsem na tu cestu. Můžeš se podívat ze záznamu. Máme i desítku, včera jsme hráli tu desítku, zkoušel jsem to. Můžeš mrknout. Aj Feldo, jako čumi čučus. Stejně by se za to měl dostat, ne, když odklopíš no, asi tu, jo. Tu. Jo, Kubasi. Jako jo, no. Ale v minus 10 to nechceš dělat, ne? Tak teď nás ještě plus 17, takže to... No jasně, teď budem chodit v tričku zase v pozděru. Zdravíme do Asie. Jdeme na nástřel? No. Když se tam poletí docela dlouho, tedy. No tak to je hůz. Aj kebabe. Kde tam lítá? Že on to nikdo nespotne. Ne. Tak já tam, a tam vidím, jak padá strom. Viděl jsi? Mhm. To se tam. Tady někde kávečko? Kámo, kávečko? Tink. Cítím, má hofnici, dostanu bídu. Jo, bída. To si projídlo. Ne! Vidím. Víš, co je sranda, že on pro mě vystřelí, ale já ho nevidím. Já bych byl vedle. Dobře! Ty si říkáš, že on mu ještě nechá, aby po mě vystřelil jednou. No ale přijdu nám z druhé strany. Jo. Asi. Musím se na to mrknout. Jdem se na to podívat. Tyjo, hele, já měl Astru. To bylo má jako prýma už. To bylo autíčko Astra. Já měl hatchbacka. No tak kde jsou? Nikdo? Máš F. Pěkná prácička. Je tam ještě ta T-150. On se zastaví. Je tady.
pěkně. Velikousíček vidím, nevidím ho vůbec, ty vole. No ne. No, pojď, dostal si, pojď, hejdni se. A já ho netrafím. Ty Matildy tam? Jako, podle mýho, Matilda v tomto matchmakingu měla je. To je samopal jako svině, že jo? Čekáme, v čepanci, no. Ne, on zajíždí. Dobrý kelečko, ty vole, dobrý kelečko. Pojď, už tam je. Ty vole, ne. Vidím. Jsem tu. Kolik jsme měli? 32? Myslím, že jo. Oh, já trafím ten carrier. 32 a 5. Pecka. Proč se mi to seká? Lukáši, vůbec nedokážu odhadnout, ale vůbec. Ale Opel nebyl špatný, já jsem s Opelem jako vůbec jako neměl problém. A naopak, ty vole, to bylo autíčko. Vydrželo jako hovado. Ty moje mladý léta, kdy já jsem samozřejmě blbnul, že jo. Tunil jsem to, ty kráso. Pod mostem. Jo, pod mostem, přesně. U toho jsem byl. Ne u toho tunění, ale... Jo, u toho mostu, ano. Tak čau. Přesně, jako... Tady, tady jsem strávil svoje mládí, vole. To, takový most obrovský. No, a tam jsem poznal svůj nic. Kuba, ještě jsem se k těm e-mailům na respíky nedostal. Úplně mi jako zahltili e-maily s respíkama. Jsem myslel, že jako pár lidí bude chtít respíky a ono je tady jako docela hodně lidí, co chce respíky. Takže jsem jim tak jako mrknul na e-mail a viděl jsem ten seznam a já, ty kráso. Zrví králi. A je to mé. Jedeme na kopet? No, tak nějak jako se jdu někam podívat. Kámi sop. Jo, Kuba si, myslím, že, jako takhle, neviděl jsem, jestli jsi to byl přímo ty, ale dám určitě vědět. Jako Oblkadet se mi nelíbil, Oblkadet byl nusnej za mě teda jako. Cromwell? Okay. Tráfať Ebra s týmto asi není dobrý nápad, čo? No ale zkusil jsem to, ale. Jasně, Oliver z Top Gearu, no jasně, jo. Dobré, no. Olivera si pamatuju. Když mi tam pásu. Děla. Ale za 400 jsem mu dal. Co to counul? Je. Yeah.
kamaráde, ale. Co to byla rána? Že fakt bych neřekl, ty vole, jaká to může být prdela, prostě dát pětky s houfnicema. To nemáš. No, to je skvělý. To je skvělý. Jednou z deseti mi něco napadne. Ještě co tady hovna. Tady ještě může být. Kolik tam bylo těch killů, pamatujete si to? 37 už. Jo, 37. Něco kempitné, ty vole, doufám. Já to zjistím na první radě. 65 hápek. Ne. Hej, where you go? Kam jdeš? Jo, cink. Mhm. Lepší. Tam počkej, jsem jí dělal. Nejlepší. Já taky. Teď asi nevím, jako jestli něco trefím. Tak zkusíme. Kolik jak to letělo mimo? Já bych ho trefil asi. Těle, já mu dal jenom prostě, chápeš to? Hej, 40 kilo. Vole, to je řešba jako hovado. Já si nepamatuju, no možná jo, možná bych zazpomínal, ale že hraješ BFčů a ani jednou jsem se sám nenasral dneska, ani jednou. To je tak očišťující toto, tak očišťující. Ty vole. To je prostě dokonalost, dokonalost. Kolik přece ještě máme hodinku, 50 kolik? Pecka. Snad ne, ne. 50 minut. Oliver, ty jsi naslý, jo. Jako Tobír v tomhle měl tyhle ty věci úplně geniální. Já jsem si udělal proteinovou kaši, suchý je to jak cesta. Pridaj plno lučné mlieko. No, jasne. Bych mohl. Nebo tam nechčí, jo. Super. Dobre, kam? No do tý kaše, jo. Tak ty vole... Hele, tady je Havran. No jo. Uj, fakuj. Jo, pohtím. No jasně. A teď zkusím, jak je ten přejezd. Tak ten jsem nestihl. Yeah.
trefila mě hned Artika. Ale jako insta. Kámo, ta 25, dvoj, tam celou dobu čeká. No tak ty seš jiná liga. No, jemu zázejte. Já svičím. Aha. Ne, ty vole, já jsem ho chtěl znovu přišpendlit. Proč máme špice za náma? Jen tak. Zkusili jsme. Firefly. Nejde. Martinka? Bolí. No, dvě kila ještě dá se. Nebo to fakt projel, jo, s tím Farfajem. Ne, tam má taky týpek jede. Mě dá dvakrát track, ty vole, to nepochopím. Kámo, stopade, kámo. Dvakrát po sobě track. Jakože v pohodě? Tyhle ten špic je u nás. Ale jde Martina. Kamu, kde jste s ty vole? Jsem Farflyem a kávečka. Jeďte. Oni nepojedou. Co za blbost. Jde. No za pět. No zpredu, co si čekal. Teď vlastně ani nevím, co jsem čekal. Pět. Kámo, fakt, tyba, nemohl jsem mu dát dvakrát za 100 šéděl, ty vole, aby byl dead. Nepříjemný. Proč tyba tam neměl čumít ten špic, ty vole? Tam neměl vůbec co dělat. Vojtas. To je nepříjemný, Vojtas. A tak snad kucí to tady nějak jako vyřeší, ne? Diplomaticky. Metrixy, já tě zdravím. Kosmosy, ahoj. Milo, čus. Jenom jeden kill, jo. 41 dokopy, čo chceš? No a počkej, já jdu stopnout to, ať to mají trošičku těžší. Jdu stopnout. Máte poslední šanci se zúčastnit soutěže o 2500 goldů na mém Instagramu a spojený s tímto streamem. Se mě mi vyskočilo, že Newmanova ségra přidala něco na Instagram. Super. To fotí v Vltavě, jo. S kým? Nějakýma holkama. Nějaká Kristýna, Hanka a Poláčková. Znáš je? Může se zeptat. Kačano? Jím skláně, počkej. Kdo je Kristýna, Hanka a ještě někdo? A Poláčková. Spolužačky, jo, to určitě. Vím všechno, moc nečum. Jaký to... To je vůl.
Tak koliko má tvoja Sega rokov, Newman? 13. Mohla, no. Ach jo. Alex se projí. Kde je Kristýna Hanka Poláčková? Říkej, vole. Ach jo, chudák, to je tak, když má ten mladší Segru prostě. Já měl mladšího bráku jenom, takže já to neznám. Jo, počkej, já jsem chtěl vypnout to na tom Instači. Já starší sestru. I krásu, jaký to je mít starší Segru? Jako o kolik? No, ona je narozená v januári a já jsem v decembri toho jistého roku, tak. Ty krávo. Pustí rodiče. Určitě jsem neříkal, že jsem jedináček. Nikdy neříkal, že je jedináček, nikdy. No jako jedináček tady na streamu, jo, ale jako jak. Tak počkej, já jdu teda vypnout hlas komentáře. Abyste mi už nemohli vypnout komentář. Tak, právě jsem uzavřel soutěž, takže kdo tady dorazil a zúčastnil se, tak může vyhrát 2500 goldou. Tak uvidíme, zatím tam máme 1,40 kilou. Lampičku do oxidu. No jasně, jasně, kde jsi byla? Ne, taky to, znáš jí? No, to je ta, znáš. Cože? Nic. Koho? Mě to tam vyskočilo. No, proč? Já padl. Ne, je 16, jim je 16, 17, jo. Máš kus tam nežádný. Pak to fakt jako ne, no. Ale hezký jume na svůj. Segra. A je to pravda teda, je to pravda. Newmanova Segra fakt vypadá jak Newman. Gáš. Ale s dlhšími vlastmi, čo? Ne, fakt jako, když se na něj podíváš, to je brutální prostě. Tam vidím prostě Newmana s ceckama, jo. Počkej, to má těž tak vypracované ramena a hrudník a to ne, a nemá cecky. Tak, to nevím, já to domyslel teda, ale jako. Dobře, on. Ty mě jako dokážu si to představit, když tam nahoře řekne, a nemá cecky. Jak musí čumět, jo. Bože, bože, chudák tvé segra, ty vole. Co o ní mluví? No, Dick jasně je slavná. Přesně, teď jsem to chtěl říct. Ti to řekni. A zase ne, počkej, ale nedrbe mi za zády, že jo, ono to je. No tak, my jsme čestní, že jo. Jo, jasně, že jo. Ty se to neslyší, ale prostě. Že my jsme vlastně ty dobrý. Jo, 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 tak my to říkáme napřímo, že jo. Mhm. A já mám zkus toho Chieftaina, teda Jeffíčko. Jo, Chieftain. Kámo, ty máš jíta, že jo. Kdybys měl héčko. To asi jo. Tak teď jsem netrefil koní hrabat. Ale máma, zaprdy, zaprdy, zaprdy. Dobrý. Tam nechci. Kámo, kdo ho zapálil? Neschořel. Jaký, jsem mrtvý. Jaký prase? Ti jde někdo ještě? To 10 jenom. Pěkně, típej, Kromvele, típej. Dělej. Chtěl bych, aby to bylo rychlejší o něco. Ty vole, on fakt típne, ty vole zrovna. Ty kráso, nestíhám to doměřovat. Jdu napřímo, že tamhle nějaká veka a tak, tak to zkusím. Ale nevím, jmenu mu mámu jsem neviděl.
a vím, že jenom markuje. Jo, a v tom je dobrá. A dělá kuře z rejží. To taky ne. Nebo to si děláš sám? Dělá ona, to je pohodlnější. No to kápu. Tohle to bylo tak rychlý, až jako moc rychlý. Do prdele, to se přejelo úplně neskutečně, kolik je. 3 minuty, za 3 minuty hotovo. Za 3 minuty hotovo. Děkuji za follow. Za 3 minuty. Miluju to. Co mě napadlo? Povídej. Jsi říkal, že se ti to podařilo zamknout. No. Nemůže být jenom prostě slabý. Klíč. Hele, jako napadlo mě to. Kdybys to nezmínil, teď, že jsi to zmínil, tak jsi mi přidal možnost na řešení. Děkuju. Hodný kamarád. Ale jakože to... Počkej, plus 2 kily, to znamená, že máme 43? Tisíc. Ne, počkej, Martin to vidí, že jo? Martine. Ano, 43. Jo, děkuju. Martin vidí všechno. Kuba si, děkuju. Děkuji ti, pane. Děkuju. Na nás všechny kouká. Skoržiny, ahoj. Z Gerlachovskýho štítu. Shadow, čus, Michale, ahoj. 43. Já jsem to tak asi nechám, ty vole. Ne, je to dobrá prdel. Akorát mě trošku mrzí, já jsem si dal posádku zpět na žu. Kolku otevřu. A jo, je za 46. No, jako prostě. Mám v dnešní metě ten hrát 13.5, když je tu Eber. Ale všechno má smysl hrát, když se to baví. Přesně, buď dobrý a... Hraj, co tě baví. Zkusíme opět doleva jako hned to tam narvat, než oni přijedou? Protože... Ne, já budu snipit. Cože? Jasně. Mám APCRka. Dobře. Fakt budeš snipit? Jasně, akorát do toho musíš započítat rychlost otáčení země. Takhle. A... spoustu dalších věcí. Super. Ty vole, tak tohle fakt musíš ale propočítat. Jo, to jsem propočítal. No tak. Ale spot jsem ho, kámo, to je můj spot. Tam jde vidět, nebo nejde? Je, kousek. Cítím. Já taky. Ne, já ne. Proč tu mám ojičko? Oni za náma? TTPS? Půjda. Tady je slušný přetlak. Jak je tam ňume nalepený na tý zdi do prdele. Teď je dobrá. Já vím. Jak mám jako probít? Já nevidím ani. Já nemůžu probít, když je netrefím. To je ty naši kluci, ty vole, slavní. Je to hluboký, ale... Je tam se mnou blbě. Ale nesvítí. Tak jo. Prděle! Něco jsem dořekl, že nesvítím. No já jsem takový Skynet. Pojď, to chápu. Jak tam naletěl ten jak panzer. A cinknul ho. Matěj, dělej něco. Jo, to znám. No. Super. Svítím, nevím proč. Vadio. Bolelo.
Zase svítím. Hmm. Jo, jo, střílejí z toho, no. Já vole celou dobu tam čučím, ty vole. Potom jsem dyka. To je super. Zabila mě K2. A nevidím. Ne, po mě si výlevko. Já vůbec nevím, když to tam zapušu, tak mě snad, jo, tady je to pézo to. Stojí tam ty vole, a dostává, krásu. S35C, ano, zdrtilo. Mostním úderem. Může tady, může to zbourat, nebo ne vlastně? Ne, co tuhle teď. Cvítím. Tady schovám na dvorku na chvilku. Někdo ho cinká. Pak po mně zkusil jo vystřelit. Tak to je to blbost. Až tam najedu, tak mě rozbiju z druhé strany. Takže musím přijít na něco smysluplnějšího. Jakože svítím. Jsem to pěkně ze široká. Kde je ta KV2? Altiva tam mi dá, ty vole, za to. Tak co, Martias, jak to vypadá? No, vidíš. Ty se KV2 ho zničila? Kde je teda s tou KV2? Ale rozsvítil jsem se. Dole, to dole je KV1. Vidíš nebo ne? Asi hej. Jo, jo. Tak to tu přiletělo. Tady jsou na binu. A nebo ten Dicker ještě, ten Dicker taky, když máš dobrou posádku, tak vidí až do nebes, ty vole. Potom ses? Ano. OK. Ty, jak to tam? Myslím, jestli, jo, svítím, takže je to ten Dicker. Za mě to ten Dicker, si myslím. Tady ten, co stojí, ten nás tady spotuje, protože já jsem zkusil stýdět jenom jako píknout. A pokud by byli na druhé straně, jak by mě nespotli, že? Takže tam Dicker. Akorát nevím, jaký mi přesně křoví. Tam je hore na tom balkoníku. No, ne, úplně hore, ale... A to je dvojka. Děkuju pěkná. Pěkná. Děkuju pěkně. To se tady prostě svítějí.
je tam přímo v tom křoví. Jo, tam, přesně v tom křoví je. Má tu na proxy spot KV2. Děkuju. Svítím, kámo. Cože? A prostě budou tady nahoře v těch křovích a pod ním, že jo? Prostě tam jsou. Tak počkáme. Valdo, je to zábava, tak já si mám, já už, když jsem kdysi expil, že jo, tak já tam nějaký hry mám nahraný. A hele, PZ to. Ale není ho vidět. Hele, ta M10 je tam docela jako fikaně to. A pro mě si tam jde asi 150. To si až prdel, kde byl frér celou dobu, ty vole? Hore. Ty krása, to není možný. Aj Vanci, ahoj. Oh. Tady prostě jako nic neudělám. Pěkně. To fakt nikdo třeba nevidí ani ten grille? Ten tam tuši nemůže střílet. A ve chvíli, kdy asi pojede, tak bych ho měl spotnout. Ty vole! A jde, len by ho trafil. Já mu ji taky dám. Pojď. Koda. Dobře, opravil se. Vážně, že jsem ani netrafil, jo. Wow. Ale docela dobrý týpek, takhle kempy tam se 150, takovou. To mi líbí. Tak, jeden kill, to znamená 40... Už nevím, 4? 4. 44. Ale možná tohle dingne víc než to PZH. Ale to je možná jenom můj subjektivní pocit. Jo, hele, dostal jsem... Super. Teda vidím. Tohle nebylo dobré. Co mi se na T22? Nic. Jaký mám názor na tenhle tank, jako na tu žermena? Víc mě bavil ten
jak se to jmenovalo, ta E2, to Jumbo, jak to bylo pancéřovaný, to mě bavilo mnohem víc. To byl pán tank. Je ty malko pence. To je pravda. Mafisi, děkuji. Majku, a mám tam i já objednávku na ty respíky a v úterý je, a mám čekat, jo. Hele, já to doufám, jestli jsi mi napsal na... Když jsi mi psal ty? Jo, my jsme se vlastně spolu telefonovali. Jo. Už vím. Jsme spolu telefonovali a ty jsi chtěl minimálně ty 3 krabičky, že jo? Po 20. Říkám to správně. Jo, myslím, že se bude posílat zítra. Prdele. Promiň, to si jen, jak jsem vole, to byl manévr. Ty vole, co zastavil? No, oni všichni jsou takový nepředvídat. No, ty vole. Ale Martine, to ses trošku posral, ne? Jako jo. Na jazdy. Jako cítím. Na Slovensku se s tím nesrou, no. Jo, tak tam jsou tvrdý, jo, na Slovensku. Mhm. To šefíčko, co je napravo, je v pohodě, že jo? Jo. Já jsem si myslel. Cože, jak mu ho tam krájí? Chlad. Ty vole, ne, já ho netrefil. Taková škoda. Byl jen strefil ten plot. Jako jo. Teď tady čekáme. Komár je jenom posraný. Máte si tam něco vidět? Dobře ty. Taková jednotka jde. Beka. On sem kouká, co? Stuk. To netrefím, ty kráso. Dobře ty. To byl takový spíš trochu lak. Je vyčelný? Jaká, ano. Já mám kam prostřelit. Do prdele, co to zase bylo? Kdy se nám zjevila ta kávé? Kolika? Pěkně vysál. Ne, za ním ještě to... Dost. Taká na to 60. Jo. Kávě dvojka. No, ještě lepší. Tak on tady taky není nikdo, kdo by nám helpnul. To je jako v vodě, že jo, samozřejmě. Ta veka tady. Já ji nespotnu? Hej, kámo. Jako blbost, ne? Aha, to je v pohodě. Tak já ho prostě nevidím, že jo, týpka. Kámo, to čefičko, ty, na co tam stojíš roky, ty vole, 1980? No to mi... Ta střela potom Bretton Pantherovi. A líbí se mi, jak ta veka pro se po mě střílí, já na ní nespotnu.
Pětiperková posádka, ty vole, tam posádka, mám. No. Já tam mám pětiperkovou posádku a nespotnu, to mi přijde jako vtipný. On má 7, no. Tak to je v pohodě. A Dejvo, ahoj, ahoj, ahoj. Hala, halka. Tak roky dostává. Přesně, nejdůležitý, kolikrát dostaneš, ale si se dokáže zvednout, že? Po každý ráně to těší, těší. Tenhle už se nezvedne, že roky. Já až budu zakládat jednou další účet, tak se určitě budu jmenovat třeba roky, nebo něco takového musím. Never back down. Protože... Ale prostě za mě si myslím, že jako musíš mít prostě fakt jméno, který u protivníků zbuzuje prostě strach, už nebo že ho vysloví, že jo. Proto se neříkal Voldemort, že jo. Mm-hmm. Máme nějaký kill? Dve máme dva? Aha. 46? Máme 46 killů. Honzo, čus, čus. Lara to hlídá, protože Lara dala Páďo, že? Ne, a počkej, my máme kolik? Kolik minut máme do konce? 22. Já mám 16. Ty vole, 16. No, to jsou na 2-3 bitvy. Tohle to, jak to bude rychlý. Tak, čtyři kilíčky, no. Já mám nik neporazitelný. No tak to je v pohodě, že jo. Můj had se jmenuje Rambo. Můj křeček se jmenoval Arnie, sakra drsné jméno. No na křečka určitě. Prečo, jak Sapo byl s hadem a vyhrál? No jasný. Křeček mu dal, že jo. A? Trénoval v tuhých mrazech, že jo? Hlavně tam na severu. To chápu. Právě tak dlouho benchoval, až mu akvárko bylo malý, že jo? Teda ne akvárko, ale no akvárko vlastně. Jedem se přestřelovat s hejvinama? Nebo rádoby s hejvinama? No jak se rozhodně celkem rýchlo, pal. Jo. Napojeme. Ne, tak já tam zkusím hýta, abys neřekl teda. Já nic neříkám. Já budu mega nasraný, až budu ringat. Buď, buď. Tak to vlastně má penetraci, ty vole. Prostě... Moc ne. Právě, že? Ale tak nejsou pětky, ty vole, takže to bychom jako mohli dát. Ty chceš být takhle jako úplně... Tu nikdo ani. To bylo mi netrol. Já mu vážně? Kdyby to takto jíšlo v děsinách. Tyba to si děláš prdel, ne? Myslím si, že Excelsior bude nemile překvapen. Při mi jako fr... Aha, hala, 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 hala. Super! To jsou frézy. Já ho dingnem. Kámo, kritický zásah, jo, tím hýdem do toho zadku. Nechce to někdo... Ne? Máte ho prdel. Máte ho prdelí. Já mu dělám co můžu, jako kdo? Excelsior? To už je jedno. Aha, no my farmíme úplně co jinýho, jo? Promiň. Promiň, jubere. My farmili to, co je na tom krpu. Já to tím hitem, kamaráde, do prdele, když ho cinkal, jo? Jenom abys to věděl. Já jsem ho cinkal. Ty taky? Víte, já jsem si dal prvý. A já furt, a nevíme na mě, nebo na nás, máte ho prdelí? A já furt natočím, já říkám, ty se tam točit? A ty jsou dobrý boti tam. Já se vracím na to PZ, to T6 Medium a tak.
Ale tam písek. Jako písek 2016. A ještě bych se mohl jmenovat Kočkolit, ty vole. To taky nechceš mít doma, když je to plný, jo. Zdáš prdel. Já svítím. Máj uhore, běte se píčko. No jasně, ale ty vole, jak jsem vodní pár metrů, jo. No mě ještě k tomu měcinka. Tady se jmenuje lacrosse. Pak 99, jo. Peze to, prosím tě. Nevidím ho. Ale jdem po něm. Ceně lacrosse. Kámo, já mám na prdeli Freda. Už nemáš. Ale betečko ano. On mě zapálí na tu prdel. Tak to jsem nečekal. Kámo, tohle jsem fakt nečekal. Nice! Excelsior jede. Musíme mu dát? Jednotka jde. A tam vidí asi zprava. A tam je dva celsky. Ne, tam je to, potřebujeme tady vyvejít to Excelsior, pať. Počkej, jde mi na prvý. A byl strom. V pohodě, budu ti říkat dřevorubec. Nahoře je štuk. Vím, co mora strašil. Nema, nevidí. Ale ty ho dá z boku. Marcel, ty vole. Ale zkusím je flanknout, jo? Pachaj, tam mají ten Valentín. Jo. A to vypadalo, že jsou lucí, dobrý. Ne, ne, tam je ten martyr. Ten nevím, jestli je lepší. Možná zkus to vrátit. Fakt to radši vrátit. Vesučko. No ale to je bebel. No jak se budeš vrátit, tak tě uvidí hento. Ale zkusím vypnout Valentína a ty se možná vracej. No a ten štuk tam je další. Nevím, či to má cenu. Kamu děláš si prdel? To už nesínu se vrátit. Chovaj, ten štuk má hečka. Měl to zkusit se vrátit, protože jak jsme asi prdeli, to nestíhám se vracet. No já se to nemůžu. To je škoda, ty vole. Má tu hufnicové tělo. Iba normálne nepoviem, ale... No, ale už máme 53. 54.
45. To je škoda, tam se mělo ještě vrátit prostě, no. No, tam, když tam byl ten štuk, tak se nedalo, když byl hore. Ty vole, to je škoda. Jsem se měl na to vysát, a měl jsem se rovnou vrátit, jakmile začal kepovat. Měl jsem to já, prostě, měl jsem to udělat já. Moje blbost. Jej! Počkej, takže kolik máme? 40, že to hovorím. 55. 55. A ještě máme 7 minut, takže ještě můžem něco narvat. Ještě můžem něco narvat. Z kolika ti to bylo ukončeno? Co myslíš, bylo ukončeno? Nevím. Ne. On myslí jako, že typování, že bylo ukončené. Jo, typování už bylo ukončené, no. Ten, kdo typoval na mě na Instagramu, tak a typnul správné číslo, tak vyhrává 2500 goldů. Alebo nejbližší je možné. Jako je to dobrý, je to dobrý. Hele, proč nám je Kaiser? Je to jasný. Pasat. Já už to vidím, jo. Tak dobrý, je dobrý, prostě. Houska. Lábu sama v záloze. Ale výherce potom označím na Instagramu a pošlu mu zprávu, jo? Takže hlídejte potom Instagram. Nebudu to dělat hned, protože já vás znám moc dobře, protože jsem to udělal hned a spoustu lidí mi tam ještě rychle napsali tipy. To jsem pěkně to, takže já si pěkně počkám, až budete spinkat. Jeden hoši, já mám těch 69. No. Máme 55, že jo, vlastně. Kdo má 55? Kdo typnul 55? Tak víme, že Lara dělá typla pade. To je samozřejmě skvělý, obdivuhodný výkon. Ale bohužel nestačil na vítězství. Golda 53. Úzka. Oni dávají Matrixy. Ale... Tiger. Ty dáš prdel, ne? Kamu fakt Tiger? Ty vole. To byla chyba. No, vidíš to? Cím. Zkusím heatem, ale myslím, že ho nikam nepenetruji. Kdo věří do tý otočený? No dobře. Já jsem ho propil. Napravo týpe? Kaiser? Kaiser dostává. Ach, to bych svědčil. Kdy vyfotím Melanovi? Tam asi pojede ten leopard do prdele, tak... Tak to tudy vezmu. Aj, Denisy. Jask má 55, jo? Uvidíme, no.
Oh. Tam mají dost stereček, ty vole, ty budou zalezlý. No to právě. Zítra mám stát s kutkou, super. Takže ty jdeš sem, jo? Milouši. Vážně jsem dal 95. A on mě pere? To nikam netrafil. To je se mnou BDR-ko, pať dobrý prostě. Ne, je to blbý, protože fakt jako prohráváme. To je plnej, ty vole, ty. Jak je to možný? Ale... Neříkej mi, že si s tím bederkem necháš vypnout, ty vole. Pojď, fakt že jo, to bederko je blbec, ty vole. Nedal jsem mu, jo. To 36, to mě baví. Těma to nechápu. Jak se můžeš tím bederkem nechat vypnout, ty vole. 56. Dneska je prdel, ne? Dneska jinak jako prdel. Musím říct, no, že... Prdel. Musím říct, že ty hovnice jsou fakt jako... Takhle věci docela zábavný. Pojď, típni ho. Ten byl věc ten stejn. Ježiši Maria, ten byl dobrý, ten byl dobrý. To je pravda, že mi se jako líbí tyhle ty jak panzer, ty vole, ty čtyřky a tohle. Ty TDčka. Ale je to hrozná nuda podle mě ho to hrát. Aspoň, já když jsem to expil, tak prostě to byla část, která mě absolutně jako nebavila, ale přitom ty stroje se mi jako líbí právě. Dino a tak. Veku si pamatuju, ty byla brutální, že byla hevina. To 8 a 8, s tou 8 a 8. Aj patvůrko. No, tak jo, máme dvouhodinovku za sebou, máme 56 kilů, to znamená, že kdo správně tipnul na Instagram 56 kilů, tak vyhrává 2500 goldů. Pokud vás tam samozřejmě jako bude víc, kdo tipnul těch 2500, těch 56 kilů, tak se to bude dělit, jo? Tak uvidíme, kolik tam bude výherců, ale já si myslím, že tam bude jeden. Věřím, že by tam 56 kilů typlo víc. Je tady někdo, kdo ví určitě, že tam napsal 56 kilů?
Majku, máš iPhone, jo jo jo. Co, pane, chcete dát ještě nějakou prasádničku, nebo už jako finito? Ne. Jakože nechceš dát pár prasádničku? Mm-mm. Já se kouknu, kdy jsem teda jako skončil. Tak počkej, já, když jsme u těch jenom pětiček, dovolením, jo. Tak si tady dám teda... Kde to mám? Jo. Tuhle tu srágoru. Na pobavení. Jestli dáte se mnou nebo ne, tak záleží na vás. Počkám, když nahodíte, nahodíte, když ne, tak ne. Dobrou, Mafusi, dobrou, dobrou. Já se budu koukat. OK. Martě, zdáváš? Měj se, Mafusi. Ty vole. Je tam 1,56, jo. Já tady bych to mohl trochu rozbít, si myslím. Budu krejt tu pravou. Díle, jakože to vidíš, jo. Tebe doprava toho moc nejde teda, no. No, proto se bude držet radši tuto vzadu. Ajajaj. Kde je to pes za to? Hmm, se skovalo kdesi. Ale dostal za 425, jo. Tam dobře tráfáš. Kam nepojedeš, kajzle? A tady spadl stromeček. Bože, toto nejde do kopce vůbec. Ahoj, Brano, ahoj, ahoj.
Věru města. Hej! Ty vole! Ej ta krajta! Co jsi šel po té Jarkyně? Ne po Leopardovi. Aj. Ten první tešil. Ale zastříhal jsem si. Tak ještě jsme neskončili. A tak tady už to už je fakt jako dočistující. To se spotne a vymaže se to, že jo. Nevím, kde je ta M10, ta by ještě mohla dostat třeba. A je na B0. Aha. Škoda, netrefil jsem. Na B0 jo. On tam byl naposledy. Tam už nemám dostřel. Tak ano. Ale myslím, že jsem si jako zastřílel. Ale mi ta rána do toho, to bylo pěkný, 14, to je dobrý. Na levko je 14. Na levko je 14, dobrý. Tak. Dobrá lidičky. Myslím, že pro dnešek teda padla. A doufám, že jste se aspoň trochu pobavili. Bylo to fakt zábavný. Newmane, Martine, děkuju. Bylo to dobrý a já jdu na e-maily odepisovat lidem, co si objednali mikiny, co si objednali respíky, co si pustit něco do uší a myslím, že tak jako hodinu to určitě trvat bude. No. Takže se mějte krásně a zítra klasicky divácky replaye jako normálka. A jinak se uvidíme večer. Čego pígo. Čus.